Princezna Hanička chystá se zavítat do tohoto městečka. Na její počest zblízka i zdáli stateční rytíři kvapem zavalí. Na počest princezny turnaj je hlášen. Snad ukojí diváků pokrvi vášeň. Tak tu přivítejme prvního z nich. Zakutý v oceli má hruď i břich. Hej! Hej! Za soka z ořecha Ondřeje nikdo si obvykle nepřeje. Další už přichází. Já se jmenujem. Je to muž krásný, miláček žen. Hrabrý pan Jiří ze Slovýho hradu, mistr je meče, pyšnou má bradu. Pasu šavle, úsměv na tváři, s ním každá dáma ráda se sejde. Turnaj muže! A kdo je tohle? Země to škůdce! Prý lapků proradný tajemný vůdce! V železe zakuté jizvené tváře oslabí půvabu nebeská záře. Jemná a čistá, jak růže z rána, přichází půvabná, překrásná pana. Zadrž! Vítěz je jasný! Pan Jiří leží a jeho soupeř je zdá se svěží. Hej! Hej! Myslím, že to je jasné, ne? Vítězí Adam! Nefér byl Flígl, v boji mu pomohl nečistý Flígl. Zadrž! Adam byl sražen! Statečně bojoval. Přesto s ním Jiří šikovně skontoval.
Vojtěch za zboji choval se podle! Jiří je vítězem! Zvednu ho hnedle! Potlesk pro vítěze! Podlý sraby, to si vzít naspět boty svý báby. Hele, panstvo měštané, jde neprostý, zlo již je sraženo, dobro má pocty. Turnaj vítěze z Ořecha Ondřeje, jiného muže už paní si nepřeje. Týmu mažte vítězi turnaje stužku na paži. Bude jí se ctí nosit jako nejvyšší vyznamenání. My mrtvoli sklidíme, co zbyli z boje, přeberem meče, štíty i zbroje. Teď chcem se osvěžit ve stínu stromů, s vámi se loučíme, jděte už domů. Hop! Olé!
there's love and the weather's strong. Hey, what this night is long. On the with the well me shall long. For I got more than past. Záležitost odhalit přesně. A touto metodou je oheň. Přineste oheň. A vložte jí ho do rukou. Tak, vidíte, reakce započíná. Vy se celá chvěje. Nekontrolovatelné záškuby! Smrnutý pot!
vrýští z každého pólu. A nyní nastává reakce. Ano. Teď je to jasné. Přesně 753 let. Vidím na vaši tváři ještě pochybnosti. Jak může čarodějnice stará 753 let vypadat jako víceméně krásná, víceméně mladá dívka? Já vám to povím. To proto, že ďábel jí zahal do svého pláště magie a pokryl jí slupkou jiné podoby. Ale my máme vědecké prostředky, jak takovou slupku odstranit. Smijeme jí svěcenou vodou. Přineste svěcenou vodu a jí dejte do klece. Práskači, vykropí. Vykropit zvenku? Vykropit zevnitř, pochopitelně. Zevnitř klece. Zevnitř klece. Neposlouchá, to jsou... No, nicméně... Svěcená voda je pryč. A ona má stále svoji podobu. Pořád je krásná mladá. To se mi nelíbí. Toho jsem se obával. Musíme přistoupit. Kluk, abych vám to objasnil. Tyto čarodějnice totiž v noci na ohnivém poštěti objíždí místní vesnice a objíždí, ano, je to tak, objíždí mladé nevinné hochy. A potom, co upojí svůj štíč, promění se v nestůru a rozkrájí na kusy. A díky tomu, my ale dokážeme o tom. Práskači! Vlez, zajmí do té klece a začíná jí páchat takové ty věci, co se tak jako dělají. No dělej. Aha. Ale tady, práskač říká, že ve válce s Turkem dostal kulkou mezi lopatky. A počkej, počkej, nebo to spíš naopak? Já příšerně páchnu. Dostal lopatko mezi... Aha. Já páchnu. To se dá měl říct eunuku. Práskač říct eunu. Vyjde z toho ven. Vojáci, potřebuji dobrovolníka! Ha? Ty jsi byl minule! To není pravda, posledně jsi byl ty. Tak si stříhnem! No, stříhnem. Tak šup do klece, začněte operaci. No co je? Čarodějnice říká, že páchá ty ohavnosti v noci. To je jako ve tmě. Aha. No dobrá. Pomocí boží. Tady uděláme tmu. Přikryjte plachtu, jo! No, nejdřív jako dost dobrý, jo. Ale, no potom hrůza! Vyvětí ven! Vidíte to? 753 let! Já to říkal! Měli se bez ní ďábelská kouzla!
jelikož s ní jsou ďábelská kouzla sněta. Ona může ve své pravé tvářnosti v klidu někde dožít, než umře. Ale jelikož jsme lidé, asi nehumání. To by pěkné, kdyby se o ní někdo postaral. Někdo hodný, nějaký nouma, nějaké hovátko boží, někdo nevinný. A, sunejte mu ty husličky a přivětel jsem. Dobrý se dá posunout. Tak, pojďem, neučítěj! Vemte se hezky za ruce, děti! A že jsem vás tak hezky rozsoudil! Ty jsi nebyl v podstatě vůbec bičován. A z tebe jsme sněli ďábelská kouzla, můžete mi políbit prst. Ten. Tak. A vy lidé, volíte sláva. No. Sláva! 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 Protože tentokrát všechno šťastně dopadlo. Zlo bylo poraženo. Teď na moje místo přijdou nějací muzikanti, komedianti nebo co, na ty světské hovadiny, které mě nezajímají. Takže by to mohlo zajímat vás, že? No, já raději odejdu. Takže buďte s Bohem a naschledanou. Nemělo být takhle na scéně, se to nesunulo. Děkujeme. Rozné panstvo, měšťané Lidé Prostý, nyní vás poprosíme naposledy o chvilku.